Z Brna, z Invexu a z pavilonu C, kde se odehrává VGTčko, vás zdraví Havrix. My tady máme na rozhovor borce z Tortugy, ty akorát odehráli finále Losers Bracket, kde nastoupili proti týmu Defeaters. A za Tortugu tady mám Montyho a Fantomase. Pozdravte diváky, řekněte, jak se vám hrálo na turnaj. Tak zdravím diváky, turnaj byl v pořádku, oproti minulýmu Invexu. Bylo všechno dobře připravené, počítače byly nastaveny tak, jak měly být. Prostě turnaj celkově, příprava počítačů i práce adminů byla superová. No tak čau, já musím souhlasit tady s Monťákem jenom. Turnaj byl dobrý, kromě toho hluku, což se dalo čekat, že jo? A myslím, že v pohodě organizace, Tomber to zařídil celkem v pohodě a doufám, že se to bude příští rok opakovat, no. Já se vás chlapi zeptám, jestli jste nějak speciálně trénovali vlastně na VGTčko, anebo jestli vlastně přecházíte z toho jednoho turnaje do druhého, protože vlastně se odehrávalo nedávno kvalifikace na VCGčko. Nevím, jestli jste se účastnili vlastně tehdy ESVčka. To ani netuším. Nevím, jestli... ESVC, no. Ne? Jasně. Takže jak probíhá váš trénink třeba a příprava na takovýhle akce? Tak před VGTčkem jsme se scházeli, nebo snažili jsme se scházet třeba dvakrát, třikrát týdně, podle toho, jak to klukům dovolila práce nebo škola, kdy se museli učit nebo takhle. Takže jsme se sešli tak dvakrát, třikrát týdně, jak říkám, a byly to třeba 3 hodiny. 3 hodiny jsme si povídali, nebo plácnu, půl hodiny jsme si povídali o tom, jak budeme trénovat, co budeme zkoušet, a podle toho jsme to pak zkoušeli, no. Mohlo to být určitě lepší, jak výsledek napovídá. Dobře, jestli Fantomas nějak ještě bych tomu něco doplnil třeba, jak probíhají ty přípravy, jestli se jede hodně o taktice, anebo je to spíš o tréninku přímo ve hře? No, je to spíš o tom hlavně sejít, no. My jsme se spíš jako sešli málo kdy a když jsme se sešli, tak jsme dělali spíš taktiky, protože na hraní nebyl čas, jo. My jsme se sešli, ukázali jsme si mapu, hodinu a hodinu jsme hráli a pryč jsme šli, no. Takže bylo to spíš o taktice, no, se naučit hlavně všechno. Nic víc. Jak se vám hrálo proti Defeaters? Je ten rozdíl mezi třeba váma a prostě těma soupeřema tak markantní, nebo tam se opravdu hraje o, řekněme, náhodě, o lepší náladě hráčů v týmu, o lepší komunikaci? Tak o té komunikaci je to tady hodně, hlavně kvůli tomu hluku, který tady je. A myslím si, že kluci z Defeaters mají nahráno přece jenom trošku víc, než jsme měli my jako celkově tým na větších akcích. Takže v tom měli určitě výhodu a převedli to i do té hry, no. Jestli Fantoma chce něco dodat ještě k tomuhle, ne? I'm a manager, psychická podpora, představ se když tak divákům, ať víme, s kým mluví. Tak zdravím diváky, já jsem Jemko. Chtěl bych pochválit kluky z Tortugy za to, jak to zahráli. Překvapili hodně v té kvalifikaci na to VCG, kdy vlastně tu českou kvalifikaci vyhráli. A zahráli i celkem slušný výsledek na té kvalifikaci v Bratislavě. V týmu panovala dobrá atmosféra, tady Bobo držel tým hodně nahoře a Monty převedl opravdu pár slušných, více slušných akcí, teďka proti Defeaters a doufáme, že ještě se ukážeme. To je tak všecko. Zdravím Brno. Vy jste všichni z Brna? Všichni kromě mě, já jsem z Českých Budějovic. Takže jsi si dal pěkný výlet do Brna, jo? Hele, ještě bych se chtěl zeptat, vy jste vlastně vystupovali pod tím VCGčkem jako Tortuga, pak jste se přesunuli vlastně pod IUC. Je to v podstatě jako cesta, jak se více zvýraznit a dostat nějakou lepší podporu, nebo co je ta motivace vlastně dostat se do nějaký větší organizace? Tak my jsme působili jako Tortuga, protože jeden z našich hráčů, představím tady naše hráče, Monty, Fantomas, Wolf, Freeze a Small. Wolf teda konkrétně vymyslel název Tortuga, něco s želvičkama, myslím snad španělsky, že to znamená, nebo tak něco. No a vlastně sešli jsme se právě kvůli kvalifikaci na VCG, jsme se jakoby dali dohromady a hráli jsme prostě jenom, nebyli jsme pod nikým vlastně, jakýkoliv výdaje na cestu někam na turnaj, nebo takhle bychom se museli platit ze svého, což jsme vlastně i platili do toho Brna. A potom výsledku na české kvalifikaci v Brně se nám ozvalo pár týmů,
a my vlastně jediné, co jsme potřebovali, bylo zaplatit ty cesty a třeba nějakou finanční podporu nebo takhle, což nám IUC poskytli, takže jsme se rozhodli právě přestoupit pod ně tak. Ještě se ptám v podstatě pro třeba lidi, kteří by chtěli začít s Counter-Strikem, jak dlouho to hrajete a na co by se ty lidi měli na začátku soustředit? Jestli je důležitý hned prostě sestavit tým a hrát to v těch 5 lidech, anebo prostě jsou nějaký prostě free servery, kde prostě lidi hrajou v podstatě FFAčka, trénují si aim a najdou ty mapy, anebo jestli je to opravdu o tom týmu čistě? Tak určitě nejdůležitější by bylo, aby se sešla parta 5 kluků, který nejlíp bydlí někde ve stejném městě. To by bylo úplně nejlepší, ideální. No a aby je to všechny bavilo stejně, jakmile 4 hráči chtějí hrát hodně, věnují se tomu třeba i 4 hodiny denně a jeden tomu dává míň nebo takhle, tak atmosféra v týmu je špatná. 4 hráči jsou pak naštvaný na toho jednoho. Takže prostě 5 kluků, který to stejně baví a úplně ideální ze stejného města. Kdybych ještě se vlastně pokračoval na tuhle notu, jaký jsou nějaký centrály pro Counter-Strike, kde se lidi dozvědí nejvíc infa a právě ty infa pro nováčky třeba? Tak určitě na asi největším československým portálu UnitedGames.cz. Dobře, takže kluci, já vám děkuju za rozhovor, blahopřeju v podstatě k 3. místu, k výborným výkonům, který jste tady odehráli a hodně štěstí do budoucna. Jestli chcete někoho pozdravit, nějakou poslední větu říct divákům, tak tady máte mikrofon a děkuju za rozhovor. Já vám taky děkuju, zdravím diváky, ahoj. No já zdravím alkoholiky, nikoho jinýho. Já bych chtěl poděkovat své babce, že mě motivovala pro to, abych hrál a ty tak celý, díky. Takže z Pavilonu C, já děkuju vlastně Counter-Strike týmu Tortuga, jmenovitě Montimu a Fantomasovi za rozhovor. Nám tady za chvíli začne probíhat velké finále mezi týmem FUSK a Defeaters. My určitě oba týmy si přizveme k rozhovoru a tohle je zatím ode mě vše a zdravím do Prahy, mějte se.